Představme si to například. Ze skladu továrny vyrazí kamiony se zbožím v kontejnerech na nejbližší železniční terminál. Tam se kontejner naloží na vlak a vyrazí na... Zatím skončí analogové vysílání. Cílová destinace nedisponuje kolej. Toto je kanál 46. Zbožím se opět přesune na kamion, který ho doručí... Prnokojal. Výsledkem je ekologicky přívětivá, spolehlivá a především přesná přeprava nejen z nádraží na nádraží, ale ze skladu do skladu. A právě v kombinované přepravě je budoucnost nákladních železničních dopravců. Sponzorem tohoto pořadu je ČD Cargo AS, železniční doprava. Lucie Bílá, Josef Dvořák, Nadia Malinková, Josef Náhlovský, Dan Nekonečný a Petr Janda. Konec analogu. Na oponou, v sobotu v 8 večer na Jedišce. Cestovat z místa na místo? Nuda. Teď vrší cestování časem. Jsme z toho venku. Nová řada seriálu Pravěk útočí.